každý půl rok přichází změny, odchází nám hráči, přichází. To se stalo i letos v zimě, takže jsme ze základní sestavy pustili 3 hráče. Naopak jsme několik talentovaných mladých hráčů do mužstva přivedli. Určitě velmi zajímaví jsou 2 kluci ze Zlínska, kteří přišli. Jsou to oba 2 záložníci, Denis Dzuba a Patrik Gerža, rychlostní typy. Myslím, že mají slibnou budoucnost. Tabulka jarní části soutěže druhé ligy je nesmírně vyrovnaná a my budeme bojovat o každý bod, protože každý bod bude rozhodovat o konečném umístění týmu. Další výzvou, která nás čeká, je do vybavení stadionu osvětlením z důvodu nařízení LFA pro televizní přenosy. V současné době už máme všechnu projektovou dokumentaci a stavební povolení vyřešené a teď nás momentálně zajímá pouze otázka financí. Největší částí se na financování osvětlení podílí Národní sportovní agentura, která bohužel ještě nerozhodla o přidělení. V případě, že by se nám nepodařilo vybudovat osvětlení do začátku příští sezóny, museli bychom volit náhradní variantu a odehrát všechna naše domácí utkání na stadionu na Srbské. Nicméně věřím, že se nám podaří osvětlení vybudovat a všechna naše domácí utkání odehrajeme doma na Kučerové.